Tak to Romáci už je úplně specialisti. Romáci jsou specialisti, jo. Yo, OK, hip-hop z USA. Voiceover, pokračuj. Niko, si přestaň na mě dělat frajera. To tleskání si zkoušej v RT. Čau, Štajne. Tak pome. Máme casting, tentokrát jsme v Brně. Já tady tohle vítám. Je krásná paní. Čau, čau. Já jsem homu, ve. Ne, líbí se mi tvůj styl, to jsem mluví. Tak, vole, nervózní, vole. Je tady prostě rytmo, víš co, podle mě, vyvětší je času. Jsem si skřípl koule mezi h**l. Sorry, velice omlouvám. Hele, musíme si říct na rovinu, že on se rozjede, ok? Já když jsi přišel a vypadal si hodně nervózně, tak... Nevím, hoši, no, jako někdy bychom si měli říct, ty vole, že je to ukvičený prostě. Jo. To, že máš taky to hlas, že tak to hovorí a zrazu si to zmenil, tak tím si ukázal, že svojím způsobem, jakože jsi hudobník a máš nějakou představu, že cítím, že jsi jakože možno něčím ovplyvněný. Myslím si, že jsi ještě stále v období, že se hládáš. A i beaty si děláš? Beaty ne, ale... Keď sa chceš teda živit rapom, alebo chceš teda v budoucnosti být jako rapper, tak by si mal být trošku extrovert, ne? Moje jméno je Michal Danihil a moje umělecké jméno je Mike Gunn. Pocházím z Břeclavy. Takový Hector. Jméno je Mike Gunn a pocházím z Břeclavy. Fly Gunn. Tomu ver. Pomeneme rapovat, ne? Blížený soutěžící, nebo je to on? Yeah. Rychlo rap. Budu ti dělat tatu a řekně pozveň na kafe tvojí. Přijde, že kolikrát neuznávají takovej ten old school trošku rap už, víš, že už hledají takovej ten, týpek dal teďka docela old school, mně přijde, jako, takovej jako rychlo rap, jako dobře si tam jako tvrdě zavalil a přijde mi, že víc ocenějí spíš za mě ukvíčenýho, víš, kolikrát, že si řeknu, what, tohle jako není můj styl a oni řeknou, dobrý, musíš jít s dobou, no. Nevím, či tu najdeme dneska lepšího s artikulacíou a s tím, jako naživo to zarepoval dobře. Díky moc. Mně se taky líbí to sebevědomí určitě. Vidíme se na budouce. Ne, ne, počkej, bracho. Můžeme si týkat, jo? Můžeme, jo? Ale nemusíme. Však pověz teda, odkud jsi? Jsem z Pavlovy z Ukojetína. Tomu. A to bylo nejvíc tomu, co na tím dáme. To ti říkáme. Tak jdem to oslavit, tak jdem to oslavit. Nechci tam dělat práce. Co je velký problém teď, že to týpek řekl dobře. Stačí, kdyby to někdo zmástroval, dal tam autotune a rozjeli by to holky v létě, vole, na TikToku, ti řík. Dojel jsem k vám z Třince. 15, jo. A myslím, že už můžete klidně zapnout beat. A jak dlouho to děláš? Beaty jsem začal dělat asi v 15. A i beaty děláš, jo? Jo, jo. I ten, co bude, tak bude můj vlastně. Hezky. Nejsem plak, ale mám plak, nejsem star, nemám strach, někdo nade mnou je zdroj, říká, co mám a co... Steklej, no. Že se bojíš, že si aj chvilku sebavedomý, potom nejsi sebavedomý, potom si se tam dojebal. Já nevím, nemá se Danda nazvané. Si, děkuju, se soutěží o 500 000 českých a dneska to asi není, kámo. Mě překvapil ten tvrdý projev na to, že jsi takový milej klub. Dneska nesoutěžíš o 300 000 000 bitcoinů, bez tak ho z toho minulého dílu, že nemůžeš říkat takovýhle částky, víš co. Jako, věřím, že ženy umějí dělat rap. Další střince, jo, asi můžeme začít. Jo, to byl můj přítel tady před chvílí totiž. Takže tak to je, ty, jo, hezky. To je v rapu. Se hádaj v rapu. A kdo je lepší podle tebe? Podle mě já asi. Hezky. Dobře, to je dobrý, to je dobrý. Já jsem smart a... Jako posluchač. Jako něco, to je hrozný. Nechci nikoho urazit, ať pokračuje, nejsem lepší, víš co, ale to je, také to slyším, alchu. Jako sorry, vole. Já nechci nikoho, ať maká dál, já jí přeju, ať si jí splní se na všechno. Ale já třeba, když tohle slyším, tak jako, vole. Ta nervozita, jako. Beru to, pojď. Tak super. Beru tě hned, nebudu tomu říkat tak moc nic, protože se mi to líbilo hodně, no. Akorát mi tam zamrzela dis na Lolko, protože jsem hráč Lolka. Tak. Zůstane u beatu a bude tě dělat beaty, že bavilo by tě to? Určitě by mě to bavilo. To je fajn, no. Teda poslední dobou liricky, řekl bych. Come on. Ale tohle tu mám z jiného důvodu, to je, prosím se vždycky, když mám show. Prísne, prísne. I'm street. Okay. Na stage vždycky si... Makej dál, je to v klidu.
že nevím, či to myslíš zo srandy, alebo vážně, a tým je to vlastně aj miestami strašně taky geniálné a dobré. Na jedné straně... Říkají to o mě, jakože se mě ptají, jestli to myslím vážně nebo ne. A to je na tom to dobré, veš? Ale to mu pojde do hloubky. Vždycky. Ale nevím, či je to na súťaž o 3 miliony české, veš? No, už to no. Říká, okej. Okay. A odfit si za... bracho. A odfit... Jmenuji se Lucretius Cheng, jsem z Kalviné a jim 39 let. Tak dlouho už děláš rap, Braško, já tě znám. Já vím, kdo jsi, ale jenom tak... Kdo to je? Jak dlouho už děláš rap? Já tě neznám, kámo. Já tebe znám. Ne, jsi počkej, ty... Ne, alebo on hovorí, že tě zná, takže bys se mohl představit. Hovorili, že jsi nějak, on nějaký internetový čau? Jo? Jede bomby, no. Z otočky, du-du-du, z omé... Jo, ale počkej, ale je to tam. Kamarád, že to tam jede. Jak to uklidní Ritu. Je to tam, kámo. Protože lezu do prdele Ritu, se mě prostě baví, ty jeho vole, jak vol, počkej, a tam to je, on to jako dává. Jo. Počkej, ty se věnuješ bojovým uměním? Ano, kickboxu. Od roku 1998 se tomu věnuju. Jakoby... počkej, 1990. To tomu věnuješ, to znamená, že máš aj nějaký album? Ano, mám dva alba, singly. Klipy, tak si točím a... A jaký styl? 50 Cent? Rád old school hip-hop, přelomený do té dnešní doby. A dnešní doba hodně... Hej, kamarád, mě si předvede nějaký námr. Jakoby ten new school. Se to snaží nějakým způsobem skloupit. Okej. Okay. Na to jsem přišel a já věděl, pokud nemáš disciplínu, nejsi nikdo. Cíkávej... Projev pohybovej, fakt se mi líbí jeho pohybovej projev u toho. Hochu. Aby jsme se posunuli. Čekal jsem to třeba tak 10x horší. Čekal jsem nějaký úplně ultimátní cringe, úplně neustávatelný. A jako... Víš jak? Já tě berem, bracho. A viac tancovat. Počkej, ti to hovorím vážně. To, že si tancoval úplně jak... Jsem bečkový rapper. Ne, počkej. To, že si tancoval jak Backstreet Boys, som čakal, že dáš niečo aj v takom štýle, ale ten rap bol taký moc navážno. Si pripravil normálne, že choreografiu a tieto veci, kámo. Nevidel, to budú pozerať, vy to si kdy? No, výskokom povedal, že vieš otočku. Vandamovky normálne tam má. No. A v týchto botách to dáš? Jasné. No tak daj. Bam! To jdeš spát. Ale s jakou ľahkosťou, kámo. Kapueru jedeme. Vidíme. Hezky, brako, hezky. Rytmovo, šéfi. Jedna V9 za celý tým. Vyšší nadprůměr, bych řekl. Možná příště jiný beat než od Viče a bude to tak. A momentálně mi 20 let. Já myslel, že to je MC Mulet, vole, jsem zklamaný. Ne, já tady studuju v Brně, ale ty jsem okay. Byl jakoby, že v Ústí. Ten beat je nadspan. Krysy a jsme oraj, byl bos mrdlo, hlava s dírou, sluší mi to. Takže jsem to trošku pocenil. Strašně oceňujem, že si dal do toho energiu. Si prvý člověk, který nome dal největší teraz decibel, co se týká jakože toho prejavu a hlasu. Hudby, kámo. Bol takým miestami, že presne, že si nabehol, že som dostal facku strašne a potom tam miestami mi to taky akože trošku upadalo. Snaží sa mi dovolať, to nemôže sem fejdit, chtěla by bejt se mnou, ale nechci, je moc basic. Chybal tomu tlak, bol si na záchode, keď si išiel pre týmto? Byl. No, a to si doje***, lebo keby si nehral, tak by si bol natlakovaný. A viem. Nazdar. Já jsem Korbut, pocházím z Třince a přišel jsem vám to tu prostě zandat. Ten má rád asi něco. Jsem tu zerát, že nejsem jak ty, brusku do pofenci na kluky s botami od mámy. Já si všímám prejav. Ten by ti třeba nabídl něco, víš co. Rap, text, hlas a kámo súťaž, kde rapuješ od 9,5 milióna. Českých na splátky, tak toto bylo po všech stránkách pro mě taký priemer. Jmenuji se po 6 hodin míň. Jsem z Opavy. Víš co, já jakož nejedu ulici, já prostě nefílu úplně jako ulici, protože je strašně moc tady těch rapů. Jsem z ulice, dělají prachy, jedou drogy, chcou báva, Mercedesy. Já vím, že to je život spousty lidí, jakože. A že říkají vlastně svůj příběh a že spoustu z nich žije tenhle příběh. Ale já to moc jako já to. A není to tak hrozný. Díky moc. Přesně, je tam vidět nějaká praxe. Ještě jednu fast round s mojí milou rapid hole, ničíme jak asfalt. Toto strašně cením na interpretoch, že ty si přišel, si zausměval a toto si prenesol aj do tej skladby.
Posloucháš Bonze nebo Rav Kamoru nebo tak, znáš to? Jako no, tak Rav Kamora právě, to je od toho producenta, vlastně ten Stoic Beats, tam měl jako kdyby. Jasné, no. Je to ono, ale nejvíc poslouchám asi Pop Smoke, no, takže. Jo. Mě by skoro, kámo, zaujímalo, že teraz máš tento hlas, jaký máš, a zrazu si přišel do... Že jak by to vyzeralo, kebyže to rapuješ reálně teraz s týmto tvojím hlasom. Miroslavy. Kámo, závidím mu ten květák. Třeba Zanda na 18 let. Pozor. Já si říkám Hejvo, je mi 18 let. Jsi introvert podle těho? Jo. Jak jsi to poznal? Moroško, viděl jsem to, že... Beru mic, do ruky jsem zmatenej, udělám next high bars dokola, postupnej rozmáč. 18 ti to jde, ne? Prešel do úplně jiné schýzy, kámo. Normálně, ty vole, přesně jak říkáš, protože jsem nečekal, že takhle šoural tam nožkama, ty vole, po zemi prostě a najednou, ty vole, to bylo jako hodně osobitá přeměna. Asi je jasný, koho posloucháš tady z nás čtyř. Je tak. Ke komu... Ahoj, já jsem Mr. Tau. Dneska jsem sem vám přišel a doufám, že vás bude bavit. Taky doufáme, rozdíl. Díky moc. More, já mám na výjimě, baby, celý večer mě OK, čekal Ale rap byl asi jeden z nejhorších, co jsme tady slyšeli, když ti to řeknu úplně upřímně. Okay. Nicméně vypadáš dobře a spousta lidí, kteří rapovali hrozně a vypadali dobře, tak jsou dneska jedni z předních českých rapperů, takže nevzdávej to. To ale necením. Ani já, ale znamená to, že nevěšej hlavu. Bylo tam hodně parafrází, který se jakoby bral hodně z českého rapu, že jo? Tohle zrovna přednes, máš minutu tady prostě dát track, kde jakoby bys měl ukázat to nejlepší ze sebe, ze své liriky, rapu, melodii, rapu, zpěvu, všeho, co jenom chceš. Toho, jak se ukážeš, oblíkneš, tak pohoda. To je škoda, co? Já to nevadí. Pro mě, nevím. Příště. Pane Demek, vole, byli tu to... Vole, že jsem podepsal tu smlouvu mlčenlivosti, vole, Rachovi, vole, že zasloužil, vole. Pff, tohle seš jakože no cap, ale... Potom jsem řekl, že bych se měl... ...dal strojit a neměl repovat, tak jsem si řekl, že... A viděl jsi sebe? No, tak tady asi není úplně o čem, ani to nemá potřebu... Epo. To nemá smysl, žádný. 19. Co jsem cítil, vole, jak to provalil emocema, hlavně stvrdl, k***a. Jo, jakože tohle za mě, tohle, vole, nemůžu. Nemůžu prostě, to je něco úplně jinýho, když tam, vole, říkám, 19 mu je a prostě víš co. Ale čau, Artmene, čau, Artmene. Jako nebylo tam něco, za co bych ti řekl, že jo, nezasloužíš si to místo. 100% si ho zasloužíš a beru tě. Aby to znělo dobře. Jo, ještě jedna suvka, jsem to psal asi 20 minut. Teď ve vlaku, bo měl jsem drill, měl jsem pěkle po ruky. To si děláš Já jsem měl drill, protože poslal jsem drill, ale říkám, tam nesvičnu flow moc, protože pro mě také neprofesionální svičovat flow v tom drillu moc. Tak jsem dal, že trap, protože to se tak dělá, tak jsem to dal. A vyšlo to, že jsem si to pamatoval, jsem rád, že jsem to oddychal trošku nějak, takže... Frajeři tady přijdou a říkají, že to je 2 roky starý track třeba, možná to dělají 8 let ale a zapomenou. Myslím. No, tak jako, můžeš mu to věřit, nemusíš mu to věřit. Víš? Ček brácho, Romáci jsou specialisti. No, on přísahá, on říká tak to už je opět ojeme. Romáci jsou specialisti.